6. června 1944. Pěší a obrněné divize spojenců se začínají vyloďovat na pobřeží Normandie ve Francii. Tato největší námořní invaze v historii představuje pro druhou světovou válku bod zvratu a stává se počátkem konce války v Evropě. Následující měsíc v červenci 1944 osvobozují sovětská vojska Majdanek, první rozsáhlý nacistický tábor v Němci okupovaném Polsku. Teprve po osvobození koncentračních táborů je světu konečně odhalen plný rozsah nacistických hrůz. Kvůli náročnosti nucených prací a nedostatku jídla se podaří přežít jen malému procentu vězňů koncentračních táborů. Následkem měsíců i let týrání a mučení se podobají kostlivcům a mnozí z nich jsou tak zesláblí, že se sotva mohou hýbat. Mezi nejznámější viníky tohoto zločinného nacistického režimu, kteří jsou za tato zvěrstva zodpovědní, patří Ilse Koch. Ilse Koch se narodila 22. září 1906 v Drážďanech, které tehdy patřily k německému císařství. Byla třetí dcerou předáka v továrně. Vystudovala základní a pak obchodní školu a ve 20. letech 20. století pracovala v různých firmách jako sekretářka a účetní. V roce 1932, rok před nástupem Adolfa Hitlera k moci, vstoupila Ilse do nacistické strany. Ženy, jako byla Ilse, hrály ústřední roli v plánu Adolfa Hitlera na vytvoření ideálního árijského společenství. Hitler si cenil žen jak pro jejich aktivitu v nacistickém hnutí, tak pro jejich biologickou sílu zachovat a šířit rasu. V nacistickém myšlení by početnější a rasově čistší populace posílila vojenskou sílu Německa a zajistila kolonizátory pro dobytá území ve východní Evropě. Agresivní populační politika Třetí říše podporovala takzvaně rasově čisté ženy, aby rodili co nejvíc dětí. Nacistická populační politika se radikálně změnila v roce 1936, kdy vedení SS vytvořilo státem řízený program, známý jako Lebensborn, což znamená pramen života. Nařízení Lebensborn předepisovalo, že každý příslušník SS by měl splodit 4 děti, ať už v manželství nebo mimo něj. Domovy Lebensborn poskytovaly útočiště svobodným matkám s dětmi, zajišťovaly rodné listy a finanční podporu a získávaly pro děti adoptivní rodiče. Nicméně program Lebensborn nakonec nebyl nikdy agresivně propagován a během 9leté existence programu se v domovech Lebensborn narodilo jen asi 7 000 dětí. Místo toho se nacistická populační politika soustředila na rodinu a manželství. Stát podporoval uzavírání manželství prostřednictvím sňatkových půjček a vyplácel rodinám příplatky k příjmu za každé nové dítě. Veřejně oceňoval početné rodiny a uděloval čestný kříž ženám, které porodily 4 a více dětí, a zpřísňoval tresty za potraty. Německé ženy však hrály v nacistickém hnutí zásadní roli, která dalece přesahovala propagandu nacistické strany, podle níž byla role ženy jako matky a nositelky dětí výhradně v domácnosti. Z odhadovaných 40 milionů německých žen v říši, jich asi 13 milionů působilo v organizacích nacistické strany. Pracovali jako sociální pracovnice, učitelky, sekretářky, zdravotní sestry, pomocné síly v ozbrojených složkách a policii a v mnoha dalších funkcích, včetně funkce dozorkyň v koncentračních táborech. Menšina německých žen, které se vzepřely politice režimu nebo byly označeny za biologicky méněcenné, byla pronásledována. Statisíce jich byly nuceně sterilizovány a další 10 000 byly uvězněny v táborech. Součástí tohoto táborového systému byl i koncentrační tábor Sachsenhausen, ve kterém se Ilse v roce 1936 provdala. Vzala si velitele tábora Karl Otto Kocha. Koncentrační tábor Sachsenhausen zřídila SS v červenci 1936 jako hlavní koncentrační tábor pro oblast Berlína. V počáteční fázi existence tábora byli do Sachsenhausenu umísťováni SS a policií především političtí odpůrci a skuteční nebo domnělí pachatelé trestných činů. Koncem roku 1936 bylo v táboře umístěno 1600 vězňů. Ilse Koch pracovala v táboře jako dozorkyně a sekretářka.
V srpnu 1937 byl Karl Otto pověřen vybudováním nového koncentračního tábora v Buchenwaldu. Zatímco on byl v táborech, kde pracoval, známý svou chamtivostí, Ilzy se lidé báli pro její brutalitu. Buchenwald byl jedním z největších koncentračních táborů zřízených na území Německa. Vězni žili v hlavním táboře Buchenwaldu, který byl obehnán elektrifikovaným plotem s ostnatým drátem, strážními věžemi a řetězem hlídek vybavených automatickými kulomety. U vchodu do hlavního tábora se nacházel nechvalně proslulý trestný blok, známý jako bunkr, kde byli vězni, kteří porušili táborový řád, trestáni a často umučeni k smrti. Kromě trestného bloku se v hlavním táboře nacházelo 33 dřevěných baráků, dezinfekční budovy, nevěstinec a krematorium. Většina prvních vězňů v Buchenwaldu byli političtí vězni, lidé, kteří byli zatčeni za nějakou formu politického odporu vůči nacistickému režimu. Kromě politických vězňů a židů byli mezi buchenwaldskými vězni také recidivisté, svědkové Jehovovy, sintové a romové a němečtí vojenští dezertéři. V Buchenwaldu si Ilze vysloužila přezdívku čarodějnice. Byla posedlá tetováními a jezdila po Buchenwaldu na koni a hledala tetované vězně. Když nějakého našla, poslala ho na smrt, ale než byl zabit a spálen, vyřezala mu část kůže, kde se tetování nacházelo. Tyto kousky kůže nazývala trofeje. Dále sbírala stínidla na lampy, obaly na knihy a také rukavice a kabelky vyrobené z lidské kůže. Svou posedlost tetováním sdílela s doktorem Erichem Wagnerem, který byl údajně jejím milencem a který chtěl zjistit souvislost mezi tetováním a kriminálními sklony. Přestože měla tři vlastní děti, nenáviděla těhotné ženy a byla je bičem, do kterého po celé délce zapichovala kousky břitvy. Koch také nacházela potěšení v bití dětských vězňů. Hlasitě se smála, když je viděla jít do plynových komor. Byla také sexuální deviantkou, nejenže pořádala četné orgie s příslušníky SS a jejich manželkami, ale také nutila mužské vězně, aby před ní znásilňovali vězeňkyně. Ráda se procházela po táboře polonahá nebo spoře oděná a provokovala vězně, aby s ní navázali oční kontakt. Když to udělali, byli odvedeni dozorci a střeleni do hlavy. Také prý nařizovala vězňům, aby ji obsluhovali, když byla nahá. Ráda ponižovala sexuálně strádající vězně. Po válce se však Ilze Koch prezentovala jako věrná manželka příslušníka SS, matka, pečovatelka o děti a jezdkyně na koni. V roce 1941 upoutal Buchenwald pozornost Josiase Waldecka, vyššího důstojníka SS a velitele policie ve Výmaru, který měl v této dozorčí funkci pravomoc nad koncentračním táborem Buchenwald. Waldeck při letmém pohledu na seznam mrtvých v táboře narazil na jméno Walter Kremer. Jednalo se o vrchního ošetřovatele z buchenwaldské nemocnice, kterého Waldeck znal, protože se u něj v minulosti úspěšně léčil. Waldeck případ prošetřil a zjistil, že Karl Otto Koch nechal Kremera i nemocničního zřízence Karla Pajkse zabít jako politické vězně, protože ho léčili na syfilis. Tuto skutečnost si Koch přál utajit. Waldeck také obdržel zprávu, že jistý vězeň byl zastřelen při pokusu o útěk. V té době už byl Koch převelen do koncentračního tábora Majdanek v Němci okupovaném Polsku, ale Ilze stále patřila k buchenwaldskému personálu a nadále žila v domě velitele tábora. Waldeck nařídil provést v táboře důkladné vyšetřování. Vyšlo najevo, že vězeň, který byl zastřelen při pokusu o útěk, dostal pokyn, aby si přinesl vodu ze studny v nějaké vzdálenosti od tábora. Pak byl zastřelen zezadu, neboť i on pomáhal Kochovi léčit syfilis. Jedním ze zabitých byl příslušník SS jménem Keller. Byl zavražděn Waldemarem Hovenem. Tento německý lékař byl odpovědný za provádění lékařských pokusů na vězních v táborech, které se týkaly tyfu a snášenlivosti sér, obsahujících fenol a evipan. Hoven, milenec Ilze, píchl Kellerovi fenol, protože byl potenciálním svědkem v Kochově vyšetřování. Během šetření byly odhaleny další příkazy Karla Kocha k zabíjení vězňů v táboře a také důkazy o zpronevěře majetku ukradeného vězňům.
Díky tomuto obohacování si mohl v květnu 1940 pro sebe a svou ženu Ilze postavit krytou jízdárnu za více než 250 tisíc říšských marek. Karl Koch si také z peněz vylákaných od vězňů koupil luxusní automobil a otevřel si účty ve švýcarské bance. Ilze byla obviněna ze zpronevěry více než 700 tisíc říšských marek a Karl Otto byl obviněn ze zpronevěry a neoprávněné vraždy tří vězňů. Když vyšlo najevo, že Kochovi využili mohutného nacistického aparátu k získání obrovského majetku, stal se jejich pád nevyhnutelným, protože veškerý majetek ukradený zavražděným Židům byl považován za majetek říše. Zatímco Ilze byla pro nedostatek důkazů osvobozena, Karl Otto Koch byl 5. dubna 1945 popraven zastřelením. Tábor Buchenwald, dějiště Ilziných krutostí, byl osvobozen v dubnu 1945. Dne 8. dubna 1945 odeslali vězni buchenwaldského tábora pomocí tajného krátkovlného vysílače a malého generátoru zprávu v Morzeově abecedě. Spojencům, armádě generála Pattona. Tady je koncentrační tábor Buchenwald, SOS, žádáme o pomoc, chtějí nás evakuovat, SS nás chtějí zlikvidovat. 3 minuty po vysílání obdrží zoufalí vězni zprávu. Vydržte, spěcháme vám na pomoc, štáb 3. armády. O 3 dny později, 11. dubna, osvobodila Buchenwald americká 6. obrněná divize a našla více než 21 tisíc zesláblých a vyzáblých přeživších. Zachránili se díky tomu, že když velitelství gestapa ve Výmaru telefonovalo zprávě tábora, že posílá výbušniny, aby vyhodilo do povětří veškeré stopy po táboře, včetně jeho vězňů, gestapo nevědělo, že správci již uprchli. Telefon zvedl vězeň, který velitelství informoval, že výbušniny nebudou potřeba, protože tábor již byl vyhozen do povětří, což nebyla pravda. Poté, co si generál Patton tábor prohlédl, nařídil starostovi nedalekého Výmaru, aby do Buchenwaldu přivezl 1000 místních občanů, kterým ukáže krematorium a další důkazy nacistických zvěrstev. Američané se chtěli ujistit, že Němci převezmou odpovědnost za nacistické zločiny, místo aby je odmítali jako krutou propagandu. Mnozí z nich plakali a někteří dokonce omdlévali. Viděli mrtvá těla, vyhladovělé přeživší za ploty z ostnatého drátu a také na stole vystavené malby na lidských kůžích. Stínidlo na lampu z lidské kůže, různé části lidského těla konzervované v alkoholu a 2 hlavy, které byly zmenšené na 1/5 své normální velikosti. Ilze Koch strávila poslední měsíce před koncem války v Ludwigsburgu, kde žila část její rodiny. Kvůli jejímu životnímu stylu, který se vyznačoval sexuálními a alkoholovými excesy, se jí příbuzní snažili odebrat děti z péče. Vzhledem k válečným zmatkům se tak ale stalo až poté, co jí koncem června 1945 zatkli americké úřady. Ilze Koch byla poté souzena v buchenwaldském procesu, který začal 11. dubna 1947 v internačním táboře Dachau, tedy v místě, které až do konce dubna 1945 fungovalo jako koncentrační tábor Dachau. Z 31 obžalovaných Ilze Koch byla jedinou ženou. Během procesu Koch popřela, že by se jakkoliv podílela na týrání a vraždění vězňů v táboře, nebo o něm věděla. Popřela také, že by věděla o hladovění a lékařských pokusech prováděných na mnoha vězních. Její lži však nepomohly uniknout spravedlnosti. Když však byly 14. srpna 1947 vyneseny rozsudky, byla Koch v pokročilém stádiu těhotenství. To jí údajně zachránilo před trestem smrti, který byl uložen 22 z 30 spoluobžalovaných. Byla odsouzena na doživotí a její syn Uwe, počatý ve vazbě, se narodil v říjnu 1947. Uweho otcem byl další německý vězeň. Trest jí byl nejprve zmírněn na 4 roky, ale po všeobecném pobouření jí německý soud okamžitě obvinil z podněcování k vraždě ve 135 případech.
Slyšení druhého procesu bylo zahájeno 27. listopadu 1950 a trvalo 7 týdnů, během nichž bylo vyslechnuto 250 svědků, z toho 50 ve prospěch obhajoby. Koch se zhroutila a musela být vynesena ven ze soudní síně, a to dvakrát, koncem prosince 1950 a pak znovu v lednu 1951. Nejméně 4 svědci obžaloby vypověděli, že viděli, jak si Koch vybírá potetované vězně, kteří byli poté zabiti. Dosvědčili také, že viděli nebo byli přímo zapojeni do procesu výroby stínítek z lidské potetované kůže. Když 15. ledna 1951 soud vynesl rozsudek, který na 111 stranách odsuzoval Ilze Koch k doživotnímu vězení, nebyla u soudu přítomna. Podala několik žádostí o milost, všechny však byly bavorským ministerstvem spravedlnosti zamítnuty. Artvin, jediný syn Ilze a Karla Kochových, se tak styděl za zločiny svých rodičů, že v roce 1967 spáchal sebevraždu. Jeho matka v té době trpěla bludy a byla přesvědčena o tom, že jí vcele zneužívají lidé, kteří přežili koncentrační tábor. Navíc si stěžovala, že k ní skrze zdi přicházejí mrtví vězni z Buchenwaldu a dožadují se vrácení své kůže. Duševně nemocná Ilze Koch spáchala sebevraždu krátce po svém synovi Artvinovi 1. září 1967. Bylo jí 60 let, když se oběsila na prostěradle. Byla pohřbena v neoznačeném hrobě. Pro Ilze Koch nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.